Zabili Ferdinanda. Kterýho, paní Millerová? Já znám dva. Jednoho, ten je sluhou u drogisty Průši a vypil mu tam omylem láhev nějakýho mazání na vlasy. Ale milost, pane, pana arcivévodu z Konopiště, toho tlustýho, nábožného. Ježíš Maria, to je dobrý. A kde se mu to stalo? Praskli ho v Sarajevu z revolveru, vědí? Jel tam s tou svou arcikněžnou v automobilu. No tak se podívejme, paní Millerová, jak taková jízda automobilem může nešťastně skončit. A trápil se dlouho? Pan arcivévoda byl hned hotovej. To vědí, že s revolverem nejsou hračky. Některý revolver vám nedá ránu, kdybyste se zbláznila. Ale na pana arcivévodu si jistě koupili něco lepšího. A taky bych se chtěl vsadit, že ten člověk, co mu to udělal, se na to pěkně oblík. No to není jako když pytlák střílí hajnýho. To musíte jít v cylindru, aby vás nesebral dřív policajt. Ono prej jich bylo víc. No to se samo sebou rozumí. Kdybyste chtěla zabít arcivévodu, nebo císaře pána, taky byste se s někým poradila. Ono víc lidí má víc rozumu, ten poradí to, ten poradí ono a pak se dílo podaří. Jak je to v té naší hymně? Noviny píšou, že pan arcivévoda byl jako řešeto. Vystřílel na něho všechny patrony. No to jde náramně rychle. Já bych si na takovou věc koupil Browning. Vypadá to jako hračka, ale můžete s tím za 2 minuty postřílet 20 arcivévodů. Hubenejch nebo tlustejch. Fuj, to jsem se lekla. Já myslela, že nás někdo špehoval. A on se nám zatím vrátil už 6x prodanej balabán. Milost, pane, oni mají s tím zvířetem smůlu. Proč si ho jen brali? Já se ho ujal, protože je tak vošklivej, že se mu všichni psi vyhejbali. A on byl takovej smutnej. Ale co se nás už natrápil? Tak paní Millerová, já teď jdu do hospody u Kalicha. Dobře, milost, pane. A klíč mi dají k domovnici. S pánem Bohem. To máme pěkné léto, co? Stojí to všechno za hovno. Ty nám to v tom Sarajevu vyvedli, co? V té duselské vinárně? Tam se perou každý den. V bosenském Sarajevu. Zastřelili tam pana arcivévodu. Co tomu říkáte? Já se do takových věcí nepletu. Já jsem živnostník.
ale hostinský. Tady když si vysel obraz císaře pána. Jo, vysel. Ale srali na něj mouchy, tak jsem ho dal na půdu. No to víte, ještě by si mohl někdo dovolit nějakou poznámku a byly by z toho nepříjemnosti, co pak to potřebuju. Dobrý den, ze spolek, pánové. Zdravíčko, pane Švek. Dej mi černý. Ve Vídni dneska taky mají smutek. Vy mě to, pánové, nebudete věřit. Ale já to věděl, že se v tom Sarajevu něco stane. Cože? Vy jste věděl? No bodeď. Jak je vojenská přehlídka, tak se vždycky něco semele. S dovolením. To je vaše? Prosím. Jednou mě při takový přehlídce scházelo 20 knoflíků u munduru. Zavřeli mě za to na 14 dní do Einzlíku a 2 dny jsem ležel jako Lazar svázaný do kozelce. A to všecko kvůli disciplíně. To náš obralejtnant nějaký makovec, ten nám vždycky říkal, disciplína vy kluci pitomí musí bejt! Jinak byste lezli po stromech jako opice! A není to pravda. Představte si park, řekněme, na Karláku. A na každém stromě jeden voják bez disciplíny. Z toho jsem měl vždycky největší strach. V tom Sarajevu to udělali Srbové. To se mýlíte. To udělali Turci kvůli Bosně a Hercegovině. Mají vztek, že jim náš císař pán v té válce se Srbskem nepomohl. Máš rád Turky. No máš rád ty pohanský psy. Host jako host, třeba z Turek. Pro nás živnostníky neplatí žádná politika. Zaplať si pivo a žvaň si, co chceš. Dobře, pane Hostinský, ale připustíte, že je to pro Rakousko ztráta. Ztráta to je. On se nedá Ferdinand nahradit nějakým pitomou. Ale je to pravda. Taky bych nechtěl být v kůži té vdovy. No co teď bude dělat? Děti jsou sirotkové. Pánství na konopišti bez pána. A vdávat se za nějakýho novýho arcivévodu, co z toho bude mít? Pojede s ním zase do Sarajeva a bude vdovou po druhý. Pánové, obraťte list. Já tohle nemám rád. Něco se kecne a pak to člověka mrzí. Nejsme přece opilí, aby tady padaly urážky panovnického domu. A jaké urážky se dělají, když je člověk jako tento? No, no. Všelijaký. No, jaký? Znáte nějaký? Vopíte se. No. Dejte si zahrát rakouskou hymnu. No, no. A uvidíte, co začnete mluvit. Ale on to císař pán takhle nenechá. Toho málo znáte. Vojna s Turkem musí být. Zabili jste mě strejčka, tak tady máte přes držku. Válka bude, víc vám neřeknu. Pojďte se mnou na chodbu. Já vám tam něco povím. Tak mi dej ještě jednu slivovici a já už budu muset jít, poněvadž jsem zatčený. Pojďte sem. Jste ženat? Jsem. A může vaše žena vést živnost po dobu vaší nepřítomnosti? Může. Taky to předejte, večer si pro vás přijdeme. No jo, kdo? Nic si z toho nedělej, já tam jdu jenom pro velezradu. Já byl přece tak opatrný. Řekl jste, že mouchy pokáleli císaře pána. Pojďte. Oni vám už toho císaře pána vyženou z hlavy. Já jsem nevinnej! Noviny vůbec nečtu! To je mě do toho. O politiku se nezajímám, nestarám! Pane, já jsem nevinnej! Kam jste dal mi košík, jebem ti boga! Je právního zástupce, prosím! Pusto, stali jste obchod! Je ve vtinušu, jsem žebrák! Prosím, řekněte laskavě panu komisaři, že mám papírnický obchod! Je zde volno, prosím. Tak jak to vypadá venku? Budeme tu dlouho?
No to záleží na tom, jaký zločin máte na svědomí. Pane, já jsem předseda baráčníků. Měli jsme zahradní slavnost. 2 metráky řízků. Bohatá tombola. A když jsme byli v nejlepším, přijde nějaký pán, abychom toho nechali. Že má Rakousko smutek. Řekl jsem jenom, počkejte chvílku, než dohrajou hej Slovany. A už jsem tady. No to si posedíte. Mě se brali jenom proto, že jsem při kartách vykřikl 7 kulí jako v Sarajevu. Z toho kouká pro každýho takových 10 let. A proč já? Mám papírnický obchod. Já jsem nevinnej, pane! Já jsem nevinnej! Kristus pán byl taky nevinnej a taky ho ukřižovali. Nikde, nikdy, nikomu na nějakým nevinným člověku nezáleželo. Já nejsem Kristus pán a jsem opravdu nevinnej! Pane, vy jste takovej povolnej. Vysvětlete jim, že jsem nevinnej! Prosím o klid. Připravují se na přednášku. Já jsem nevinnej! A proč tu račte být vy? Mě vynechte, drbáci. S vámi bych se mohl dostat do pěkný šlamastiky. Ten pán je tady jenom pro pokus loupežné vraždy na Fantátovu holí. Tak už jsem tady taky. Já to věděl, že ten pán bude držet slovo. Taková přesnost je moc pěkná věc. Taková přesnost stojí za hovno. Pánu, já se zblázním. Teď my jsme vlastně ve vězení. Dřív to bejvalo horší. Obžalovaní museli chodit po rozžhaveným železe. Ne. Pít roztavený volovo. Ale... Dneska? Je to legrace. Kavalce máme, stůl máme, záchod máme přímo pod hubou. Ano. Poměry se rozhodně zlepšily k našemu dobru. Švejk Josef, k výslechu. Pardon. Cože víte? Ale vždyť já jsem nic takového neřekl. Člověče, kolikrát budete ještě plivat? Já bych nemusel, ale dbám úředních předpisů. Tamhle na ty cedulce. U Kalicha. Dobrý den, přeju, pánové, všem ve spolek. Netvařte se tak blbě! Já si nemůžu pomoct. Já byl už na vojně superarbitrován pro blbost. Já jsem ouřední blb. To, čeho jste se dopustil, svědčí o tom, že máte všech 5 pohromadě. Urážka jeho veličenstva. Schvalování atentátu. Zlehčování státního smutku. Pobuřování. Vyzývání ke vzpouře. Co mě do toho koukáte? Já jsem chtěl vědět, jestli je tam všecko. Co tomu říkáte? Je toho hodně. Všeho moc škodí. No, vidíte, že to uznáváte. Já uznávám všecko. Přísnost musí být. S kým se stýkáte? Se svou posluhovačkou. A v politických kruzích nemáte známého? Jo, to mám. A? Kupuju si národní političku. Kvůli inzerci, když se hledá ztracenej pes. Držte hubu! Přiznáváte se ke všemu. Jestli si přejou vašnosti, abych se přiznal, tak se přiznám. Jestli ale řeknou Švejku, nepřiznávejte se k ničemu, budu se vykrucovat do roztrhání těla. Tady to podepište. Moment, ještě tečku. Mám ještě něco podepsat? Ráno vás odvezou k trestnímu soudu. V kolik hodin vašnosti, abych snad pro Krista pána nezaspal? Ven! No ne, já jenom, aby kvůli mně nebylo nějaký zdržení. Tak co?
Jak? Právě jsem se přiznal, že jsem asi zabil pana arcivévodu Ferdinanda. Dobrodošli. Dobrý den. Posaďte se. Vy jste tedy pan Švejk? Já myslím, že jim musím být. Poněvadž i můj tatínek byl Švejk a maminka paní Švejková. Vy jste nadrobil pěkné věci. Máte toho mnoho na svědomí? Já mám toho vždycky mnoho na svědomí. Může být, že ještě víc, než radšej mít voní vašnosti. To vidím z protokolu. No, nedělali na vás na policii nátlak? Ale kde pak vašnosti? Když mi řekli, abych to podepsal, no tak jsem uposlechl. Přece se s nima nebudu prát kvůli svýmu vlastnímu podpisu. Tím bych si rozhodně neposloužil. Cítíte se úplně zdravým? Úplně zdravím to právě ne vašnosti, pane Rado. Mám reuma. Mažu se opodel dokem. Když má být změna počasí, to vám mě to loupe. Slyšíte, jak mě vržou klouby? Posaďte se, prosím. Co byste tomu řekl, pane Švejku, kdybychom vás nechali prohlédnout úředními lékaři? Mě už prohlídnul nějaký pan doktor na policejním ředitelství, jestli nemám kapavku. No, víte, pane Švejku, my to přece jenom zkusíme. Vy si odpočinete, no a ještě otázku. Vy prý jste rozšiřoval, že vypukne někdy brzo válka. To vypukne. Co nejdřív. A nemýlíte se? To bych nerad. Poněvadž je to zaneseno už tady ve spisech. Vy to tedy víte určitě. No, mýlit se může každej. Učenej nebo nevzdělanej blbec. Mýlej se i ministři. Nemýváte občas nějaké záchvaty? To prosím, nemývám. Jenom jednou mě málem zachvátil automobil na Karlovým náměstí, ale to už je řada let. To stačí. Můžete jít. Děkuju vám, vašnosti. Moc mě těšilo. Ať žije, pánové, císař František Josef I. Případ je úplně jasný. Vyšetřování je zbytečné. Ale musíme vyhovět liteře zákona. Udělejte 5 kroků. Řekl jsem vám, abyste udělal pouze 5 kroků. Mně na pár krocích nezáleží. Já si nestěžoval, že by mi něco padlo do oka. Vyceňte zuby. No pořádně? Tak se prosím šklebí doga. Sedněte si. Přeložte nohu. Ne, úplně volně. Dovedl byste vypočítat průměr země koule? Řekněte rychle, je radium těžší než olovo? Já ho prosím nevážil. Poslyšte, umíte zpívat? Nemohl byste nám zaspívat nějakou píseň?
Beze všeho, pánové. Nemám sice ani hlas, ani sluch, ale udělám vám to kvůli, když se chcete bavit. Což ten mladý mnich v tom křesle, čelo v pravou ruku kloní? Dál to neumím. Ale ještě znám pár takových národních písniček, jako Zachovej nám, hospodine, když jsme táhli k Jaroměři, anebo tisíckrát pozdravujeme tebe. Myslím, že to stačí. Prosím, ještě jednu otázku, pane profesore. Prosím, ale pane. Ne, prosím, trvám na otázce. Řekněte mi, kolik je 12897 krát 13863? 729. Tak napíšeme rezultát. Níže podepsaní lékaři bazírují na vrozeném kreténismu Josefa Švejka, vyjadřujícího se slovy ať žije císař František Josef I, kterýž to výrok úplně stačí, aby osvětlil duševní stav vyšetřovaného jako notorického blba. S tím níže podepsaní lékaři vrací takto vyšetřeného do ruk příslušných orgánů. Císaře pána o vypovězení války. Já to předpovídal. Ale v blázinci o tom nic nevědí, ačkoliv by to měli mít z první ruky. Jak to myslíte, co? Poněvadž je tam zavřených mnoho pánů důstojníků. Aha, jo. Císaři Františkovi Josefovi nazdár! Tuhle vojnu vyhrajeme! Žádné vytrnosti a rozejděte se. Pánové, já to vidím úplně jasně. Tuhle vojnu vyhrajeme docela určitě. Je mi líto, že jste opět upadl v naše ruce. Mysleli jsme, že se polepšíte, ale zklamali jsme se. Řekněte, kdo vás vlastně svádí, abyste vyváděl takové hlouposti. Já o žádných hloupostech nevím. A to není hloupost, když jste způsobil zběh lidu a pobuřoval výkřiky. Nazdar, císaři, tahle vojna je vyhraná. Já se rozčílil, když jsem viděl, jak všichni čtou ten manifest a nejevějí žádnou radost. Žádný volání slávy, žádný hurá. A tu já, starý voják, jsem vykřikl ty věty. Já myslím, že vy na mým místě byste to udělal taky tak. Když je válka, tak se musí vyhrát. To mě žádnej nevymluví. Přiznávám plně vaše nadšení. Ale okolnost, že vás vedl strážník, ta musela působit spíše ironicky. Jestli vede někoho strážník, je to těžký moment v životě lidským. A když i v takovej moment ten postiženej ví, co se patří, tak to není žádná špatnost. Vem vás čert, Švejku. Ale jestli se ještě jednou setkáme, tak poputujete přímo k vojenskému soudu. Rozuměl jste? Zaplať vám pán Bůh za všecko. A kdybyste někdy potřeboval čistokrevního pejska, račte se na mě obrátit. Já mám obchod se psy. Ven!
stejně mu nevěřím. No řekněte, pane Rado, jaký může mít takový mizera zájem na tom, aby Rakousko vyhrál? No, zatím ho nepouštět z dohledu. A vědí co? Půjdem na něj od lesa. No. No, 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 no. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak už jsem se vrátil. Kde pak máte pana Palivce? Dali mu 10 let. Před týdnem. No vidím. No tak už má 7 dní za sebou. A on byl takovej opatrný. Jo. Opatrnost matka moudrosti. Tak mi dejte velký rum. Paní Hostinská, co je s těmi párky? Jo, už pro ně běží. Outstaff. Tak se podívejme, tenhle čimpera, v Straškově číslo 5, pošta Račiněves prodá hospodářství o 13 korcích polí, škola a dráha v místě. To se divím, že vás to tak zajímá. A to jste vy, já vás nemohl poznat. Já jsem přišel za vámi. No tak jdeme. Jen seďte, jen seďte. Potřeboval bych psa. Já to vám můžu opatřit. Ježišmarja. Já nešťastná osoba. Co jsem komu udělala? Neplačte, paní. Za 3 měsíce vyhrajeme vojnu. Bude amnestie a váš pán se vrátí. Co je mě to platný, když tady mám horky párky? Proč sem pořád chodíte? Vždyť mě přivedete na mizinu. Tak to dejte sem, já to platím. Ale hefína, ať mám nějakou útratu. Kdyby se chtěl psa policejního, vím o jednom. Víte, mně záleží víc na velikosti. No, ten je asi takhle. A to ne. Já bych radši ratlíčka, docela malinkýho, lacinýho. Ratlík není tele, čím menší, tím dražší. No, tak většího. Víte co? Dejte mi 30 korun zálohu a já vám opatřím pejska, že se za váma každej otočí. 30 korun? No. Tak, a pijeme lítku. Ještě jednu. A není to moc? Ona každá legrace něco stojí. Dneska se mě nemusíte bát. A jsem ve službě, no. A o politice mluvte, co chcete. Já se o tom v hospodě nebavím. Ona celá politika je pro malé děti. To? No jo, nebo pro takový pitomce, jako je Franz Josef. Pojďme, možná nevíc. Pane kolego, poraďte mě. Já se chci dát k anarchistům. Co tomu říkáte, no? Jo, a vůbec, hele, vem si to. Ale, říkaj mi bohužku. Čeho nabil občan pilný, tomu era se bere. Neblbněte. Někdo přijde a budete z toho mít nepříjemnosti. Jo. Dneska jsou lidi všelijaký. Hele, Bohoušku. Tak co bude s tím ratlíkem? Kam ho mám přinést? Ratlíka? Jakýho ratlíka? A! Ratlíka! Bohoušku, Pepiku, s tím si nedělej starosti. Já si pro ratlíka přijdu. Osobně!
Dobrý odpoledne, pane Švejk. Dobrý den. Dobrý den. Tak už jsem zase zpátky, paní Millerová. Ježišmarja, milost pane, oni žijou. Nezlobějí se. Vzala jsem do bytu portýra z noční kavárny. Byla tady třikrát prohlídka. Povídali, že jste ztracený, protože jste rafinovaný. Pane. Pane, vstávejte. Abyste nezmeškal. Odprysknou a nekecaj. Mě by velice mrzelo, kdybyste se u kádru vymlouval, že jsem vás nechal zaspat mobilizaci. Tady to máte černý na bílým. Rukuje se. Co je to za volovinu? Válka. Ale já chtěl spát do 8 večer. Mazeno, vstávej. Dobrý den. Dobrý den. Vedou na nádraží. Lojzíku, já tě nepustím. Ježišmarja, ty jsi jako hora. Do tebe se trefěj ansvaj. Mazeno, kruci neblázni. 10 let v nočním lokále. Mě nějaká válka nemůže rozházet. No ne, tak plavem. Byla vojna vypsána. Paní Millerová. Paní Millerová. Sochák, zas jich bere to rygma. Podejte mi z almary tu vojenskou čepici. Já jdu na vojnu. Co tam budou dělat? No bojovat. S Rakouskem je to moc špatný, proto mě volají na vojnu. Už i Čubička píše, že drahou vlast vovinuli nějaké mraky. Teď se nemůžou hejbat. No to nevadí, pojedu na vojnu ve vozejčku. Cukrář z vedlejšího domu takovej vozejček má. Vozili v něm před lety toho zlýho chromýho dědečka. Ale milost pane. Ten vozejk se vypučí. A vy mě na tu vojnu odtáhnete. To máte černý na bílým. Aby se dostavil v čistém a střízlivém stavu. Tak vidíte, vážené rameno spravedlnosti, že vážně táhnu do války. Za císaře pána a jeho rodinu. Thank you.
Vždyť je to čačkej voják. Doprovedte toho muže k odvodní komisi. Dovolte. Já toho pána znám. Z volné myšlenky. Ať žijí bratři Srbové, že ano. Mnoha jak je tam. Živí ho. Nazdár. Lidičky. Teď je to tajné. Bravo, kapel! Das ganze tschechische Volk ist eine Simulantenbande. Kolik mužů je dnes předvoláno k odvodu? 550. A kolik jich máme odvést? 550. Tak mi ty umazance přiveďte. Hlásek Josef, pekař. Sto šedesát. Tauglich. Kočička Václav, číšník. Tauglich. Hrdina Bořivoj, učitel. Tauglich. Odneste toho simulanta. Majitel. Švejk Josef. Hier. Superarbitrován pro blbost. A co vám ještě schází? Poslušně hlasím, že jsem reumatik. Ale sloužit budu císaři pánu až do roztrhání těla. Jsi synt ein simulant! Toho chlapa i hned zavřít! A odvést k panu doktorovi Greensteinovi. Ten vyléčí každého. Vizita! Vizita! Bez postelí! A doktor Greenstein! Hazard! Matsuna, záducha. Kristýr, aspirín. Koťátko, hluchoněmý. To máte od narození? Vypláchnout žaludek a chinín. Pokorný, tuberkulóza. Dvojnásobný klistýr. Švejk. Zde. Zatím bez diagnózy. Tak co pak vám schází? Poslušně hlásím, že mám reuma. No to je opravdu náhoda dostat rehma, když je světová válka a člověk má jít na vojnu. To vás musí asi strašně mrzet, co? Poslušně hlásím, pane Oberarzt, že mě to strašně mrzí. A nebolejí vás kolena? Poslušně hlásím, že bolej. No my vás tady vyléčíme lépe než v Píšťanech a maširovat budete na pozice, až se za vámi zapráší. Pište, úplná dieta, dvakrát denně vypláchnout žaludek, jednou za den klistýr, ale pořádný, až bude volat všechny svaté, aby se to rehma leklo a vybíhlo. No a teď vám dáme nějaké prášky. To vypijete hned.
Čábu. Vás, lumpové, prohlížet nebudu. Stejně jste všichni simulanti a chcete dezentírovat z vojny. Nemyslete si, že máte před sebou nějakou vola. Na těchto postelích leželi celé spousty nemocných, který nic jiného neschází než vojenský duch, a všechny jsem vyléčil svými klistýry. Ještě za 20 let budete křičet ze spaní, když se vám bude zdát, jak jste simulovali u doktora Grinsteina. Poslušně hlásím, že se mi vrací řeč i sluch. Bravo! Ale klistýr na cestu dostanete, abyste si nestěžoval, že jsme vás tady neléčili. Nejsvětější city byly krásně demonstrovány mrzákem, kterého stará matička vezla na vozíku pro nemocné. Na Bělehrad volal tento syn českého národa, který se dal dobrovolně na vojnu, aby osvědčil věrnost panovnickému domu a dal život i statky za svého mocnáře. Kenuk, mašer, kenuk. Jak vaše urozenost, paní baronka, poroučí, ono to stejně dál není. Ach, mein Gemahl, generál von Bozenheim, on říká, český foják, dobrá foják. Johan? On musela sofort na korpskomando, kde ten právě soldat pít. S revmatismem mezi nás nelez. Ten tu platí jako kuří voka. Já mám pryč půl žaludku a stejně mi nikdo nevěří. Nejlepší je nechat si stříknout petrolej pod kůži. To máš horečku, že vyskočíš z okna. Ježíš Maria, já mám hlad. Já už to nevydržím. Dneska se mi zdálo, že jsem jet lojový škvar. A byli studený nebo teplý? Studený. To bych nemohl. Škvarky jsou nejlepší husí. Pěkně do zlatova vypečený. Lidi, prosím vás, přestaňte už mluvit o jídle. Všichni do postelí! Tak slyšeli jste, hejbejte sebou! Mám si jedná tárci, kněžná, tak hýbaj! Před sakra klapy! Tak bude to! Ať nikdo neukazuje špinavý nohy! A ne, abyste si stěžovali, smradi. Kdo cekne, bude uvázaný. Poslušně hlásím, že bych tu arcikněžnu uvítal. Znám takovej moc pěknej projekt. Poslušně hlásím, že si lehám. Tak tady máme našeho milého Švejka. Chová se velice trpělivě, paní baronko. Židli. Švejk, dva klistýry a židli. Pro paní baronku. Klistýr pro paní baronku. Židli. A židli. Český foják, dobrá foják, krýpl foják, moc rád mi český Rakušan. Já číst všechno v noviny. Joha, kommen Sie her. Ja, vám přinest papa. Kusa. Cucat. Kužit. A bumbat. Přečetla to. Deutschmeister žaludeční likér pro vojště i zázemí. Gott strafe England. Když je nouze nejvyšší... Pardon, milost paní. Já chtěl říct, pane Bože, požehnej nám těchto darů.
Amen. Jak vojačkovi chutná. On jistě byl si strav a chtít to válka. Zajistej, paní baronko, já ho nebudu zdržovat ani den. Tak vy lumpové si nevážíte mé dobroty. Já vám tady pumpuju žaludky, dávám klistýry a vy se chcete dobrovolně zabít žrádlem. Všem vypláchnout žaludek! Vy znáte paní baronku? Je to moje nevlastní matka. V outlým věku mě pohodila a teď mě zase našla. Dejte mu navíc klistýr a potom rovnou do basy. Nešetři mě. Myslí si, že na klistýru stojí Rakousko a vítězství je naše. Dostat do nosu, tam voní hřbitovem. Tak si to pamatuj. Hnu se. Veltkurát bývá obvykle nalitej. A... V modlitbě všichni za mnou, co já budu říkat. Která neděle vlastně je? Já jsem věděl, že to nebude. Já jsem proto dát vás všechny postřílet! Já to tvrdím z tohoto božího místa ničemové, neboť vy se váháte obrátit a jdete raději po trnitý cestě hříchu! Já bych si vyprosil, aby si tu někdo odfrkával. Není kůň a není v maštali. Pane štábsprofous, vy si taky ničeho nevšímáte.
Pamatujte si, že jste vojáci! A žádný pitomý civilisti! A že se musíte dívat i skrze temný mrak v daleký prostor a vědět, že zde trvá všecko jenom do času. Jo, jestli kde jsem to přestal. Bůh je nejvýš milosrdný, ale jenom pro pořádný lidi a ne pro nějaký vyvrhel, který se nespravuje jeho zákony a dienstregrama. Modlit se neumíte. A myslíte si, že je tady nějaký divadlo? Nebo kinoteátr? Slyšíte vy tady dole v těch podlíkačkách? Poslušně hlásíme, že slyšíme. A přece si na mě jednou vzpomenete, že jsem to s váma myslel dobře. Z tohoto člověka si vemte příklad. Co dělá? Pláče. Nepláč. Povídám ti, nevreč. Ty se chceš polepšit. To se ti, chlapečku, jen tak nepodaří. Teďko brečíš a až se vrátíš na cimru, budeš zase takovej lump jako předtím. Tím jsem skončil, vy uličníci, a žádám, abyste se při mši svatý chovali slušně. Aby se nestalo jako posledně, že si vzadu vyměňovali erární prádlo za chleba. Oho! Vás mám. Tedy to je první případ, aby se mě někdo v kostele rozbrečel. Přiznej se, lumpe, že jsi brečel jen tak pro legraci. Poslušně hlasím, že jsem brečel opravdu jen tak pro legraci. Já jsem viděl, že tomu vašemu kázání schází jeden polepšenej hříšník. Tak jsem vám chtěl udělat radost. Vy se mě začínáte docela líbit. Proč vlastně sedíte? Poslušně hlasím, že opravdu nevím. Já myslím vždycky všecko dobře a nakonec se mě to obrátí k horšímu. No jako tomu mučedníkovi na tom obraze. Přeptám se na vás, pana auditora. Abtretn. Švejk tu není. Co vůbec v těch regálech je? Kdybys měl aspoň v každém šuplíku flašku, mohli bychom pít podle abecedy. Tady je v těch spisech takový nepořádek, takový chaos. Haló? Zde nadporučík auditor Bernis. Já bych prosil, pane hejtmane, nemáte-li tam spisy jakéhosi Švejka? Že musí být u mě? To se divím. Tak promiňte, promiňte. To mě samotného zajímá, co s tím Švejkem vlastně je. No, hledejte a naleznete, neboť nesmírné je milosrdenství boží. Co karty? Hraješ? A nepadá mi list, ale vím o jedné žábě, no to ti je něco tipťo. No, já potřebuju burše. Hele, Švejk, zrovna na vrchu. Tak svatý oče, tak to nepůjde. Co proved? To nevím, ale podívej. Byl popraven. Ale blbost, teď jsem s ním teď mluvil. A proč tu je? To on sám neví. A to říkají všichni. No a Richtig, tady někdo přehodil spisy. A co s tím? No co?
No na Švejkovi papíry odsoudíš někoho jiného. To bude těžké. Škoda, škoda. Zítra zrovna pořádám večírek. Budou tam slečny a pití. No přijdeš, ne? No, že si to ty, svatý otče. Vem si ho. Pořád zdravíš. To všecko jsou známí. Ty seš z Prahy. Z Prahy. A neutečeš nám. Kdyby mohl, tak by utek. Co by utíkal? Je tak jako tak na svobodě. Tady to nesu v paketu. A co tam máš v tom paketu? Jo, to já nevím. No tak vidíš, nevíš a mluvíš. Nevíš, proč tě vedeme k polnímu kurátovi? Ke zpovědi. Ke zpovědi? Zítra mě budou věšet. To se dělá. Říká se tomu duchovní outěcha. Jo. Tak pojď. Militér, vysvěc. Ty bodla bysme mohli sundat. Je to náš člověk. Ale jak? Hej! Co blbneš? Hele, ty to tady znáš. Dalo by se někam zapadnout. Proč ne? Tamhle za rohem. Hrajou tam na housle, na harmoniku. Kvery si dáte do kuchyně. O co jde? No, jak jsme spolu mluvili. Víš? No, rozumíš. No. Aha. Je to tam bezpečný? Chodějí tam pouliční holky a různá dobrá společnost. Jdem! Na Pankráci, tam na tom vršíčku stojí pěkný stromořadí. Na Pankráci, tam na tom vršíčku stojí pěkný stromozadí. Měl jsem holku namluvenou, ale jinej mě za ní chodí. Měl jsem holku namluvenou, ale jinej mě za ní chodí. Otce, to tě tak nemustrovali. Mládenci, který jste jako já, nemilujte doopravdy. Ježišmarja, vidět to svej! Mládenci, který jste jako já, nemilujte doopravdy. Já paček, prosím jedno bahno, každý to bahníčko. Ale láska, který vám. Tak, na zdraví. Tobě bychom vlastně na to zdraví ani neměli. Proč tě budou jako tento... Asi se narodil na nešťastné planetě. Ale pro nic za nic člověka nepověsí. Musí být k tomu
nějaká příčina, aby se to dalo tento odůvodnit. Ve válce se to tak nebere. Máš padnout na frontě nebo být popravenej doma? Pěšky jako za vozem. Nejsi ty nějaký politický. Až moc. Ale chme toho. Pěšáci, dejte nám vermut. Ale beze všeho dámy, že jo? Pane vrchní! Berdo, u malýho vokínka sedí pěkná blondýnka, sedí pěkná blondýnka. U malýho vokínka sedí pěkná blondýnka, sedí pěkná blondýnka. Lanšturmáku, pojď jen blíž, snad se holky nebojíš. Sotva jsem šáh na kliku, už jsem slyšel muziku, už jsem slyšel muziku. Sotva jsem šáh na kliku, už jsem slyšel muziku, už jsem slyšel muziku. Mámila, Kamila. Los, paní. Ale ten vermut, to je vodička. Pošlete nám lahev čerta. Ten pán to všecko platí. Hned, hned. Já mám chalupu v Holovousí. Na zahradě mám jabka, malináče. Až pojedu na Urlau, tak ti přivezu třeba 50 kilo. A co máš v tom portmone? Tam je státní tajemství. Tady je to, tady je to. Čertiče. Ty jsi moje sejíčka, racajda. Ty jsi moje, ty jsi moje sejíčka, racajda. Ty jsi moje, ty jsi moje sejíčka, racajda. Pojď ven, za pětku ti stříknu petrolej. Půjdeš nejmí na 3 měsíce do špitálu. Neboj se. Ten pán je medik. Nikdo se nic nedoví a budeš mít prýma ulejvku. Medik. Ty jsi moje cajdička, cajda. Ty jsi moje cajdička, cajda. Ty jsi moje, ty jsi moje cajdička, cajda. Poslušně hlásím paket. Hmm. Nemáte sirky? Poslušně hlásím, že nemám. Jak to, že nemáte sirky? Každý pořádný voják má mít sirky, aby si mohl připálit. Voják, který nemá sirky, je... Co je? Je bez sirek. Samozřejmě. Velice dobře, je úplně bez sirek a vůbec si nemůže připálit. No, to jsme měli. Pijete kořálku? Kořálku nepiju, jenom rum. Vidíte tohohle pucleka? Pocem! Toho jsem si vypučil od oberleutnanta Feldhubera, je to... Je to abstinent. Že se nestydíš, pitomče, víš co, by si zasloužil pár facov! Vy jste se opili. Ichmelegeo! Vy jste se opili ve službě! A za to vás dám zavřít! Teď hned půjdu a zatelefonuju pro patrolu. Tam děláte v té centrále. Halo, teď mi
Sofaltská unská korpskomando. A? Já vám nerozumím. Kolego, neblbni. My přece vedli tebe. Jo, miláčkové, to už Napoleon říkal, na vojně se mění situace každým okamžikem. Já bych pil. Já se do těch kasáren nemůžu dovolat. Tak jděte domů a pamatujte si, že se ve službě chlastat nesmí. Marš ven! Pane Feldkurát. Prostá paní, to už se nejde. Ještě Kolínsko. Pane Feldkurát, černá káva. Pozdíšte? Vy, no. Švejk. Švejku, poslouchejte. Nebyla včera nějaká ostuda? Poslušně hlásím, všechno prošlo hladce. Jenom když jsem ty slečinky pouštěl z baráku, tak z protějšího bytu vyšel nějaký Turek. Na hlavě měl fez a pokusil se rušit noční klid. Jak to dopadlo? Podal jsem mu přes držku a byl sticha. No, to jste neměl dělat, to byl pan domácí. Ale... Aspoň ví, že bejt majitelem domu není žádná legrace. Nám se to stát nemůže. My žádnej dům nemáme. No to máte pravdu. My máme všeho všude. My Švejkou máme všeho všude. 630 krejcarů. Kdybych byl aspoň rchňákem v magacínu, bych mohl zcizit soude krumu, nebo sádlo, ale takhle. Co kdyby jsme prodali pohovku? Za tu by moc nekáplo. Ne? A tak si ji necháme. Stejně je to domácího, tak co. A víte co, Švejku? Já vás pošlu na 3 adresy vypůjčit si peníze. Vy půjdete do Brusky k hejtmanovi Šnáblovi, ať mě půjčí 100 korun. Předevčírem vyhrál v kartách, tak co. A kdybyste tam nepochodil, půjdete do vršovických kasáren k nadporučíkovi Málerovi. Pan Feldkurát není doma. Není doma. Ať jsem vám řekl, že šel do kavárny. Že šel do kavárny. No to byste musel někde na něj počkat. Že mám počkat? No, dobrá. Budu tady čekat. Třeba se až do rána. Na kavárnu má. Ale dluhy platit, to nikoli. Kněz, tvoj tajce. Pane, neplivejte tady. A ještě jednou si odplivnu, když budu chtít. Takhle, vidíte? Jste-li vzdělaný člověk, tak se chovejte slušně a ne jako otrapa. Já, že nejsem slušný člověk? A co tedy jsem? No prosím, co tedy jsem? Co? Hajzlík jste, pliváte na zem jako ve vlaku. Pořád jsem se divil, proč všude visejí cedulky, že plivat na zem se zakazuje. A teď vidím, že to je kvůli vám. Vy. Oni vás asi všude moc dobře znají. Vy jedna kreaturo, vy, pusťte mě, pomoc! Já jsem vážený muž, pusťte mě!
Co blbnete? Poslušně hlásím, že jsem všechno obstaral, jak jste si psal. Večeře je připravená v salonu. Teď budu smažit vajíčka. Na špeku. Kdo pak nám půjčil? Poslušně hlásím, že všichni jenom před hejtmanem Šnáblem jsem musel kleknout na kolena. Je to nějaká potvora. Až když jsem mu řekl, že musíme platit alimenty. Alimenty? Alimenty. Odbytné holkám. Vy jste říkal, abych si něco vymyslel. A co hejtman Šnábl? Bylo tam asi pět pánů pohromadě a ptali se, co to je za holku. Když jsem jim řekl, že je moc hezká a že jí není ještě 15 let, tak chtěli její adresu. No, zas bude ostuda. Nebojte se, pane Feldkurát, já jim dal adresu na jednu hluchou paní u nás v ulici. Už jsem vám řekl, že není doma. Žete! Právě se vrátil. Vrátil. Ale není pro nikoho doma. To mě nezajímá. Připravuje se na zítřejší kázání. Dejte mě pokoj, čověče. Dejte mi pokoj. Pane Feldkurát, musím protestovat. Na takové jednání nejsem zvyklý. Můj sluha nečiní dobře. Host do domu, Bůh do domu. Poslušně hlásím, že ten pán je hotovej nezmar, jako nějaký bouška z Libně. 18krát za večer ho vyhodili od Exneru a vždycky se jim tam vrátil, že si zapomněl fajf. Dovolte! Takovej byl vytrvalej, že se mohl stát ministrem. Doufám, že tu nejsem pro legraci. Prosím, posaďte se. Děkuji. Máme uherák, olejovky, lososa a budeme mít smažená vajíčka. To se nám to hoduje, když nám lidi půjčují peníze. Já chci mít jasno a přeji si, abych byl vyslechnut. Vy jste si přišel pro peníze za tu směnku, nemýlím se. Ano, a doufám, pane polní kuráte, že neodejdu s nepořízenou. Co to děláte? Poslušně hlásím, že už tady s tím pánem byla malá nepříjemnost. Švejku, opuste nás. My máme něco mezi sebou. Poslušně hlásím, že vás opouští. Kdyby nebyla válka, nenaléhal bych. Mám však smutné zkušenosti. Prosím, nadporučík Janota. Dluhoval mi 700 korun a padnul na dryně. Poručík Prášek, 2000 korun. Zajat na ruské frontě. Hejtman Vichtrle, nadporučík Machek, oba zajati v Srbsku. Každý s nezaplacenou směnkou na 1500 korun. Chápete mé obavy? Ne, pane, já přece... Vím, co chcete namítat, že duchovnímu nehrozí přímé nebezpečí. Prosím, polní kurát Matyáš zemřel před týdnem Brně. Nezaplatil mi 1800 korun a jde si do cholerového baráku zaopatřovat člověka, po kterému nic nebylo. To byla jeho povinnost. Já jdu taky zítra zaopatřovat. A taky do cholerového baráku. Pane Feldkuráte, vede se tato válka jenom proto, aby zprovodila ze světa všechny moje dlužníky. Švejku, mě už to začíná nudit. No. Řekněte mu laskavě, pan Feldkurát vám nic nedá. Nehnu se, dokud to nedostanu své peníze. V takovém případě, Švejku, si s ním dělejte, co chcete. To je podvod! Zneužil jste mé důvěry! Žádný rámus! Vy nemravo! Pan Feldkurát musí studovat! Já vím to studovat, jak připravit poctivé lidi o peníze! Připravit svoje děti o chleba! Zaplať pánbu, že jsme to našli. Vozím ho přes 2 hodiny, než jsem z něj dostal adresu. Zaneřádil mi celý pekáč a peníze z něj nemůžu vypáčit. Pane Feldkurát. Zastavte, já musím jet dál. Přestupuju v Nymburku. Pomoz mě s ním.
Pánové, já to páry nepůjdu. No, nejdřív. To vidíme, je to tam. Dej to sem. Chlastat se nebude. Sundejte mě brusle. Pane Feldkurát. Kolomnicíte. To jsem já, Švejk. To se dělají. Musíme zaplatit fiakra. Věříte v nesmrtelnost duše? Ale. Řekněte mi jednu věc. Může se dostat kůň do nebe? Kouknou zaplatit. No. Mně utíkají ryta. Pane Feldkurát, on chce peníze. Vem si všecko. Ich kann bezahlen. Mě na nějakým grejcaru nezáleží. Krucinál! Počkej, musíme ho prošacovat. No všem, kdo je mrtvý, jak se přihlásí do třídnu u Krpskovanda o žádnému vykropení. Slečno, nelechtejte mě. To je málo. Když jsem s ním třikrát obroubil celou Prahu. Víc nemáme. To jsou kšefty, tvůj. Je to nechce hořet, je to někdo funká nebo co? Já něco chci, ale já nevím co. Já nevím co? Nevíte, co chci? A co je mi vlastně do toho, co já chci? Vám do toho taky nic nevím. Sedneš? Já jsem... Lidičky na světě úplně sám. Já se vám musím, Švejku, z něčeho vyznat. Já, bídnej hříšník, se vám zpovídám a vyznám. Neválejte se po zemi. Já se vám musím... Pane Fe... Já se vám... Dámy, já mám pro vás báječnou anekdotu. V Budějovicích byl jeden tambor, oženil se, za rok umřel. Není to dobrý? Prosím, paní, vy máte rozkošnýho chlapečka. Koukal, co mu stříčínek přinesl, no? A já chci koňák. Kde je? O, pojď tam. No tak pojď. Nebo ti budu muset dát přes držku. Ty takovej hodnej. Já ti dám svoji sestru. Haló. Haló, pane Feldkurát. Co jste vy, Švejku? Co tu dělám? Právě na vás přišlo malinký delirium. Včera jsem prohrál peníze. Všecky peníze. Taky vás. Já vás, Švejku, prohrál v kartách. Hodil jsem vás do spáru nadporučíka Lukáš. Snad to tak nehoří. Za pár dní seženeme peníze. Vyloučeno, Švejku. Dluhy z karet, víte, Švejku? Dluhy z karet jsou čestný dluh. A já jsem důstojník. Poslušně hlásím, že jsem tady.
Ukažte se. Ještě? Halt! No, konečně. Teď vypadáte alespoň přibližně jako voják. Vyfasoval jste i mantl? Poslušně hlásím, i mantl. U mě je vojna jako řemen. Víte vy vůbec, co to je důstojnický sluha? Bursch, Putzfleck neboli fajfka. Jestliže vám řeknu, skočte do ohně, tak do toho ohně musíte skočit, i kdyby se vám nechtělo. Kam to koukáte? Poslušně hlásím, že je tam harckej kanár. Máte cit a lásku ke zvířatům? Já mám nejradši psy. Kdybyste, pane oberlejtnant, chtěl... Mám radce, jako společníka. Měl jsem jednou stájového pinče. Stájovej pinč je nejlepší. Každému se nelíbí, on má takový tvrdý fousy, že vypadá jako propuštěný trestanec. Ten je tak vošklivej, až je krásný. No, tak až budete mít příležitost nějakého psa, přiveďte šavle. A pamatujte si, u mne musí být pořádek, čistota a nesmí se lhát. Miluji poctivost a nenávidím lež. A trestám ji bez milosti, rozumíte? Poslušně hlásím, že rozumím. Není nic horšího, než když člověk lže. No. A co se týká té poctivosti, to je moc hezká věc. Protože s ní člověk vždycky nejdál dojde. No jako když jsou ty závody v chůzi. Jak začne někdo fixlovat a běžet, už je dištancovaný. To se stalo mýmu bratranci. Poctivý člověk je všude vážený, ctěný, spokojený sám se sebou a cítí se jako znovu zrozený, když jde ležet a může si říct, dneska jsem byl zase poctivý. Pan polní kurát vás rekomendoval jako ohromného pitomce a myslím, že se nemýlil. Poslušně hlásím, že jsem byl superarbitrován pro blbost. Od regimentu nás tenkrát kvůli tomu pustili dva, mě a pana hejtmana von Kaunitz. No, tak co jsem to chtěl? Teď to hlavní. Ke mně chodí dáma. Stává se, že některá zůstane přes noc. V takovém případě nosíte snídani do postele. Ale pozor! Nevstupovat, dokud nezazvoním. Slyšíte? To já vím, co to je přijít v nevhodnou chvíli. Jednou jsem měl u sebe slečnu a posluhovačka nám přinesla kávu, zrovna když jsme se náramně dobře bavili. Lekla se, polila mě tím horkým kafem celý záda a ještě řekla, dej pánbu dobrý tro. Mám dnes službu, přijdu až v noci. Uveďte do pořádku byt. Poslední sluha pro svou ničemnost odjel s Máškou na pozici. A nikoho do bytu nepouštějte. Jste sluha pana oberlejtnanta? To jsem. Proč jste neotevřel? Proč mě necháváte civět za dveřmi? Já jsem... Neslyšel! Nelžete. Dobře, víte, že jsem zvonila. Odneste mé kufry do pokoje. Bez svolení pana nadporučíka to nejde. Povídám, abyste odnesl ty kufry do pokoje. Mám rozkaz najít stájového pinče. O vašich kufrech mi není nic známo, dámo. Tak vy tedy ty kufry neodnesete? Už jsem řekl. Dokud nedostanu vojenský rozkaz, neznám bratra. Teď zavřu byt a cizí osobu nemůžu tady nechat.
Prosím. Vy jste se zbláznil. Přijela jsem k panu nadporučíkovi na návštěvu. To známe. Jako jednou u nás v ulici přijel k cukráři Běličskému na návštěvu jeden člověk a když nebyli doma, otevřel šatník a utek. Naposledy vás vyzývám, abyste odnesl ty kufry! Dovolte. Mně je tady celý byt svěřený. Já jsem za každou maličkost odpovědnej. Je mi opravdu líto, že musím s váma takhle mluvit, ale na vojně musí být pořádek. Doneste to panu nadporučíkovi. Tady máte 5 korun od cesty, já zde počkám na odpověď. Z toho nekouká nic. Nechte si 5 korun. A jestli chcete, pojďte sebou ke kasárnám, já to vaše psaníčko odevzdám a tam si počkáte na odpověď. Zavíráme. Poslušně hlásím dopis. Ta dáma píše, že jste dobytek. Co jste jí udělal? Poslušně hlásím, že nic. Ona se chtěla usadit v bytě a hned s kuframa. Cože? Já jí to zamezil. Ve Vojtěžský ulici si vzal jeden čalouník k sobě slečnu na jednu noc a nemohl jí potom z bytu vypudit. Až ji musel otrávit svítiplynem a sebe taky. A kde je teď? Čeká před bránou. Podle rozkazu, milostivá paní, mám se k vám chovat slušně a udělat vše, co vám na očích uvidím. Dostal jsem na to 100 korun. Obstarejte fiakra.
Tak co tomu říkáte, Švejku? Hlavní válečný stan by napsal. Po úhybných manévrech jsme se zakopali v předem připravených pozicích. Švejku, kde jste? Poslušně hlásím, že jsem zde. Pojďte sem. Dovnitř? Ovšem. Chci, abyste mě umyl záda. Nechtěla byste s tím počkat, až přijde pan oberlejtnant? Ne, já to chci hned. A od vás. Poslušně hlásím, že jsem vyplnil všechna přání milostivý paní dle vašeho rozkazu. Děkuji vám, Švejku. Měla těch přání mnoho? Asi 6. Teď spí jako zabitá. Udělal jsem jí všecko, co jsem jí viděl na očích. Jsem rád, že se na vás mohu ve všem spolehnout. Poslušně hlásím, že tady čekám. Pozval jsem vás, Švejku, poněvadž se musíme důvěrně poradit. Co je nového doma? Co dělá? Rozbila tu velikou láhev s kolínskou vodičkou. Tam je smradu, jako u holiče. Co budeme dělat? Já jsem vás, pane oberlejtnant, varoval. To jednou nějaký... Ta ženská musí pryč. Nejvyšší čas, nebo nás oba utahá jako koťata. Ale jak? Poslatý expres rekomando domů. Loni byl podobný případ ve Všenorech. Pošleme panu Wendlerovi telegram. Jako nějaký dobrý anonymní přítel. Napíše se. Adresa vaší choti je ta a ta. To vy přece za nic nemůžete. Vy jste jí sem přece nezval. Ovšem. A sám říkáte, že ten obchodník s melem je inteligentní, takže i kdyby padlo těch pár facek... Pojďme tak... na poštu. Kapky!
můj muž, pan nadporučík Lukáš. Nějaký anonym poslal telegram s adresou. Taková sprostota. Není libo? Děkuji. Pardon. Nechcete se posadit? Jste jistě unaven. Prosím, děkuji. Prosím. Jsem velice rád, že jste mě tu zastihl. Žiju totiž v kasárnách. A tak jsem mohl milostivě paní nabídnout pohostinství. Ze staré známosti. Katy je velice divná ženská. Vzpomněla si, že si bude léčit nervy. Já jsem zrovna na cestách, vrátím se, jdu prázdný, Katy nikde. A vy, pane nadporučíku, brzy pojedete na pozici? Jakmile skončím školu jednoročáků, potřebujeme nové důstojníky. A je smutné, že každý chce zůstat obyčejným infanteristou. Jako by nikdo neměl zájem na válce. Mýlíte se, já se velice zajímám o to, co se děje na frontách. Válka ochromila náš obchod chmelem. Ale doufám, že to nebude mít dlouhého trvání. Naše situace je velice dobrá. Východní Beskydy a Karpaty jsou naše pevné opěrné body. Stačí mocný úder a nezastavíme se až v Moskvě. Dovolte, slečno, kudy se jde na Žižkov? Jo, tak to musíte jít tady zpátky. Zpátky? No, potom přes most, rovně až k pražní bráně. No, a tam už se zeptáte. Pan. Ale vy asi taky nejste z Prahy. Ne, já jsem z Vodňan. Z Vodňan? No tak to jsme nedaleko, já jsem z Protivína. Je, tak to znáte v Protivíně na náměstí řezníka Pejchara? Jak pak by ho neznal, to je bratranec. Nepovídejte. Nejste vy Jarešů? No jsem. A kterýho Jareše, toho Zražic? Zražic. A ještě rozváží pivo. Pořád. No on už musí mít hodně přes 60. 68 mu bylo. Letos na jaře. Belgii vyhořeli 3 pivovary, kam jsem dodával 1000 žoků chmele ročně. Rovněž pivovar Velbově lehnu popelem. Půjde-li to takhle dál, jsem úplně zničen. Katy, proč ještě nejsi? Mě všechny ty události tak rozčilují. Ztráty v obchodě. A teď ještě rodinné starosti. Neudělala to poprvé. Loni ujela s jedním suplentem až do Záhřeba. No, prodal jsem tam při té příležitosti v městském pivovaře 600 žoků chmele. Tak co bude s mými kufry? Ano, ano, drahoušku. Všecko je v pořádku. Dole čeká auto. Pane nadporučíku? Milostivá paní. Prostě se mě nezastal. Dovolíte, aby mě odvlekl jako nějakou věc. Tak budeme se poroučet. Prosím. Naschledanou, pane nadporučíku. Kdybyste byl náhodou raněn, přijďte k nám na dovolenou. No pojď sem. Poslušně hlásím, tady vedu čistokrevního pocem, stajovýho pinče. On si musí teprve zvyknout. Uh-huh. Jak pak se jmenuje? Max. Zítra dostanu rodokmen. Dejte ho zatím do kuchyně. Pojď.
nemrač se, pitomče. Když se to veme kolem a kolem, tak je vlastně každý voják taky ukradený ze svýho domova. Poručíku, nižší šarže musí vzdát čest vyšším. To nebylo zrušeno. A za druhé, od kdy chodí páni důstojníci s ukradenými psy po promenádě? Ha? Ale pane plukovníku, ten pes... Patří mě! To je můj lux! Nečetl jste v novinách, že se plukovníkovi Krausovi von Sirhut ztratil stájový pinč? Nečetl. Cože? Vy jste nečetl inzerát, který dal do novin váš představený? To je pěkné. V době, kdy denně ztrácíme na bojištích 100 důstojníků a inzeráty se nečtou. To je disciplína? To bych mohl inzerovat 100, 200, 300 let. Ujišťuji vás, že po druhé. Se to nestane. O to se postarám. Pošlu vás do Budějovic. Tam se formují marš bataliony. Tak, zatím se můžete procházet. Byly svedeny úporné boje u Mezilaborce. No jo, tak to je... Jo. To je takové. Švejku! Vy jste ukrad psa! Já ho neukrad. Ale věděl jste, že je kradený. To jsem věděl. Víte, že bych měl chuť vás poslat před polní soud? Ale oni by vás stejně osvobodili, poněvadž něco tak pitomého ve svém životě neviděli. Proč jste mi tu bestii vodil? Abych vám udělal radost. Ježišmarja! Víte, co to je marš batalion? Marš baťák. Marška je marš kumpačka. My to tak zkracujeme. Tak se připravte. S tím maršbaťákem pojedeme co nevidět na frontu. Máte radost? Pane Oberleutnant, to bude něco nádherného, když oba padnem spolu za císaře pána a jeho rodinu.